Srdečně vás zdravím, milí posluchači podcastu Žít nepřežívat. U první typologie, která vlastně začíná takový miniseriál, nebo začíná. Měl jsem úvodní o typologiích obecně a dneska chci teďka se věnovat typologii Enneagram. Protože mně připadne, že ze všech těch typologií, ke kterým já jsem se dostal, je taková nejkomplexnější, nejpropracovanější, má vlastně v sobě úžasnou dynamiku, která mi připadne velice zajímavá a mám dojem, že tato typologie nějak nejvíc si myslel, že ovlivnila můj život v tom smyslu, že jsem trošku porozuměl lépe sám sobě, ale i lidem okolo mě. Jak vlastně je strašně zajímavý vlastně si položit otázku, jak tato typologie vznikla, s tím, že hnedka musím říct, že vlastně to není úplně jasný, protože se zdá, že má hodně dlouhý život a podílelo se na jejím jako na jaký podobě, kterou teďka máme, mnoho vlivů. Tak jak já jsem to jak si slyšel, to je, což je především od Richarda Rohra, tak ten říká, že vlastně nějaký kořeny tato typologie Enneagramu má někdy u pouštních otců ve 3., 2., 3., 4. století, kdy oni se snažili zachytit takové jako klíčové, nebo někdy se říká smrtelné hříchy. To znamená věci, ve kterých člověk nejvíc nějakým způsobem si kazí život druhým. A vlastně to byla jako základní typologie, ne proto, aby oni to nedělali, proto, aby nějak, nevím co, odsuzovali druhé, ale spíš, aby věděli, jak kudy vede cesta k vykoupení, z čeho člověk potřebuje jako vysvobození, aby potom mohl být vykoupen Kristovou obětí. No a potom se tato typologie nejdřív hříchů a zároveň nějaký cesty k vykoupení dostala k sufícům, což byly vlastně islámští takový jako mystici nebo takový jako praktici té víry, takové prožívání víry a ty to jako ještě zjemnili nebo našli tam takový ještě mnohem jemnější niance toho, jak se projevuje právě něco jako hřích, anebo možná by se dalo říct ještě jinak, jako nějaká klíčová energie, kterou v životě máme, která je nějakým sem dominantní a ta potom se může projevit buď pozitivně nebo negativně a u každého vlastně i trošku něco jiného znamená pozitivně a negativně. Potom přes ty sufice se to dostalo zase zpátky nějak do Evropy, v latině a tak, jak se to dostalo třeba k tomu Richardovi Rohrovi anebo i vůbec do takové toho, že začaly vznikat knihy, to bylo až někdy v 80. letech vlastně minulého století a to vlastně přišlo skrze jezuity. No a teďka teda o čem ta typologie je? Tak první věc je, že ta typologie Enneagram má vlastně Ennea je 9 a gram je jako nějaký gramatika, nebo jako devítinásobná gramatika. Gramatika prostě, kde je 9 typů. A těch 9 typů je rozděleno ještě po 3. Že vlastně každý 3 typy jsou zásadně jako takový ten výchozí bod, jak reagujeme na situace, nebo jak přistupujeme k životu, je buď hlava, srdce nebo emoce, anebo jako v češtině se říká břicho nebo gut v angličtině. To znamená, že to je takový jako instinktivní reakce. To srdce je taková emocionální reakce a ta jako to hlava, to je taková jako prostě reakce intelektuální nebo rozumová, nebo to, že člověk to zpracovává všecko přes hlavu. No a každá tato základní jako základní rozdělení má ty 3, mají zase ještě podtypy, že každý tenhle ten má ještě 3 pod sebou. S tím, že teda vlastně je to,
takový obrázek kruhu, kde v tom jsou jako různý šipky a vytváří to takovou zvláštní devíticipou hvězdu nebo hvězdici. No a teďka, když se člověk podívá na ty jednotky, teďka to bude velice zjednodušující, jsou to takový názvy, který se snaží trošku, nebo no, zásadně se používají čísla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ale samozřejmě se k tomu přidává i nějaký pojmenování, který ale je vždycky složitý v těch různých jazycích najít to správný, jaksi správný překlad. Já tady mám v angličtině a budu se snažit to nějak říct v češtině. Že vlastně ta jednička, to je takový perfekcionista, reformátor nebo takový kritik, který ukazuje, co je špatně a chce to jako proměnit a nějakým způsobem vylepšit, nějakým způsobem napravit. Dvojka, to je takovej helper, ten, kdo pomáhá, kdo propojuje, kdo tak jako se stará a chce vždycky jako pomáhat druhým, někdy pak má tendenci i manipulovat, protože jde mu strašně moc o to, aby jako vznikaly propojení mezi lidmi. U té jedničky tam zase to negativně, že se stává takovým soudcem, kritikem. Trojka, to je ten, kdo vždycky chce dosáhnout jaksi vítězství, ten, kdo se trošku jako předvádí, chce mít jako nějaký status ve společnosti a zároveň je takový jako praktický, že chce teda jako prakticky, aby ty věci k něčemu byly. Čtyřka, to jsou takový umělci, romantici, individualisti, kteří jaksi chtějí být vždycky jako takový jedineční, výjimeční, hodně dají na estetiku. Pětka, to je takový ten thinker, myslitel, pozorovatel, ten, kdo zkoumá, je zaměřený na jako myšlenky a knihy a koncepty. Šestka, to je ten, kdo je takovej loajální, skeptický tazatel, který je často takový, jako, že se trošku obává, neumí být úplně sám lídr, potřebuje někoho, kdo je jeho autorita, která mu dodá jistotu. Potom je sedmička, což je takový ten entuziasta, dobrodružství, nic není problém, vždycky všecko vidí pozitivně. Potom je osmička, což je takový ten lídr, takový ten vedoucí, který vždycky pro něj je důležitá výzva, ve všem jako má takový jako je sebejistý a všecko dělá tak jako na plný pecky a vůbec o sobě nepochybuje. A pak je devítka, což je takový ten peacemaker, mediátor, ten, kdo chce vždycky jako klid a pokoj a chce vytvářet takový to maňána, takový to jako někde na pláži, v pohodě, jen žádný stres. Takže to je nějaký velice nahrubo rozdělení těch devíti typů. Ale to, co mně připadne vlastně na celý týhletý typologii vlastně nejzajímavější a v těm mě připadne úžasná, že ten první krok případně je, že si člověk najde, co je teda ten jeho typ. Zároveň tady vždycky to je tak, že třeba když někdo je pětka, tak většinou má třeba silný křídlo 4 nebo 6. Že vždycky ty jako čísla okolo něj jsou nějakým způsobem doplněním toho jeho základního čísla nebo základní charakteristiky nebo tý základní energie. Protože vlastně ono u každého toho typu jde o to, co je ta naše životní energie, která nás jako žene dopředu nebo která nás vede k tomu, jak reagujeme na věci, na situace, na problémy. Že třeba já jsem teda ta pětka, takže já mám vždycky tendenci jako trošku podstoupit, podívat se tak jako z větší jako vzdálenosti, trošku jako se nad tím zamyslet v širších souvislostech a prozkoumat různé možnosti. Kdežto třeba, nevím, ta osmička, ten, když vidí nějakou situaci, tak okamžitě to vezme do vlastních rukou, najde řešení a jde proti tomu, co prostě tam se děje. Jakože že tam je úplně jiná energie, ze který ten člověk jaksi vychází. U mě to je ta hlava u toho, u té osmičky, to takový instinkt, že okamžitě jde do toho, ani pořádně třeba se zdá, že o tom nepřemýšlí a reaguje na situaci a nějakým způsobem ji řeší. Takže
vlastně tam jde o to, co je ta nějaká základní klíčová energie, kterou my máme, která nám nějak, a teď je otázka, která nám byla dána, že máme nějakou narození, nebo jsme ji získali výchovou a tím vlivem, který třeba nás formoval dětství, a nebo je to něco, co jsme vlastně rozvinuli sami, že jsme na něčem pracovali, nějak jsme se rozvíjeli. Asi to je nějaký mix tady těch třech věcí dohromady, co určuje tu naši základní energii a základní přístup nebo základní jaksi pohled na svět a na věci okolo nás. A jako vlastně tohleto, o čem já teďka povídám, tak to je něco, co prostě ať už chceme nebo nechceme, nebo jako je to něco, co nás, jako co je strašně silný. To znamená, že pro nás často ani není jednoduchý si to uvědomit, že takhle fungujeme, takhle jednáme. Proto je někdy možný a dobrý si i jako nechat dát nějakou zpětnou vazbu od druhých lidí. No ale to, co je jako klíčová myšlenka celého tady toho eneagramu, tak jak teda já, co mě se na tom líbí, není to, že si člověk najde ten svůj typ a ten bude rozvíjet a co nejvíc využívat tu svoji energii, ale spíše to, že vlastně tato moje nejpozitivnější energie se zároveň stává v něčem, se může stát mým vězením nebo až jako prokletím, protože to je často, mám tendenci jako takhle řešit všecko a jedině správně a jenom takhle to je. A vlastně ta cesta pozitivního rozvoje, že já jako pětka se pohybuju směrem k osmičce, ale zároveň, když se jako pětka budu pohybovat k sedmičce, tak to ještě zhoršuju to své obdarování, to moje obdarování se ještě zhoršuje ta energie. Jo? To znamená, že vlastně ten eneagram, tak jak říkám, tak jak já jsem se s ním setkal v tom, jak o tom mluví Richard Rohr, tak to není o tom, že mě to nějak určí jako horoskop nebo že nějaká osudovost, ale spíš, že mě to pomůže najít nějaký můj výchozí bod, kdo jsem, co mi je třeba dáno nebo co jsem získal v životě a jak já se dívám na svět a na různé situace. A potom mi to dává, co je pro mě cesta jakoby růstu nebo nějaký pozitivní proměny nebo spíše vykoupení, protože ono to ani člověk pořádně nemá v sobě, on musí trošku prožít takový jako zlomení nebo možná zklamání nad tím, že i ty jeho všechny nejlepší úmysly vlastně často končí stejně jenom nějakým egotripem nebo snahou být vlastně sobecký. Až když tohleto poznání nebo tohleto člověk prozře a jako tak jako to praskne, tak pak je možný, že vlastně ta moje energie se stane opravdu životodárnou ještě v mnohem větší míře. Protože budu schopen si jakoby uvědomit a používat ji jako ano a někdy třeba ne, nebo jakoby nevidět ji jako jediný správný pohled na svět a všechny ty ostatní špatný. To mě připadne vlastně na tady té typologii jako jedinečný a vlastně nevím, jestli ty všechny ostatní, kterými já jsem se potkal, tak ty většinou spíš se snaží ukázat na to, co člověk má a jako, jak to jako rozhojňovat jakoby ty hřivny nebo to, co dostal. Ale ne vždycky tam je vlastně tato dimenze, no protože jestli je pravda to, co tedy říká Richard Rohr, že to původně vzniklo jako vlastně snaha nějak se dotknout těch různých podob hříchu nebo toho, jak selháváme. Ne protože se chcem odsuzovat nebo druhý chcem odsuzovat, ale protože chceme najít cestu k vykoupení, jak právě to, co často je na nás nejcennější nebo co máme pocit, že je na nás nejcennější, aby se stalo opravdu pomocí pro druhý a nestalo se vlastně až jako prokletím, protože to budeme používat jako na všechny situace, na všechny problémy, vždycky jenom jeden mustr, jako jestli jste viděli film, myslím, že to byla Moje tlustá řecká svatba, nebo jak se tam byl tatínek, který všechny zranění řešil okenou, no. Že na všechno prostě platila, nebo všechno prostě, protože mu to jednou pomohlo, tak pak už tím vlastně léčil všechny zranění. No a tady vlastně taky každému z nás vlastně hrozí, že to naše to obdarování, který opravdu je pozitivní, se stane vlastně až jako prokletím, pokud
se nestane to, že uvidíme, že nějak prohlédneme, že v něčem nás i neskutečně limituje a činí jako slepými, nebo že jako redukujeme realitu a nemáme vlastně, jakoby nedáváme prostor i těm jiným typům, abychom jim dali jako validitu nebo uznali, že i oni můžou mít pravdu. Ale zároveň dokonce, že jakoby nějaký směřování je pro nás cesta jako regrese a nějaký je cesta jako opravdu pozitivní k nějakému jako vykoupení nebo k něčemu pozitivnímu. Takže tohle to byla taková ochutnávka Enneagramu s tím, že na to je mnoho knih, jsou i různé testy a YouTube přednášky, které já jsem si zase teďka poslouchal. Takže pokud by vás to zaujalo, tak prostě Enneagram si dáte do Google, můžete si poslechnout nějaké přednášky, nějaký jako jak to ti různí lidé ty typy popisují a potom třeba si nějak zkusit uchopit, kdo si myslíte, že jste, a zároveň potom kudy vede případně ta cesta pozitivní, kudy ta negativní, a zároveň vlastně člověk si musí nějak odžít to, že právě to, co jsem jako ten můj typ, že to má i svoje meze a je potřeba nějak v tom zažít i určitou, já nevím, jak to jinak nazvat, nejzlomenost. Zároveň asi se je dobrý říct, že možná, že tohleto člověk je schopen nějak tak vidět možná až když mu je třeba 30, 40, protože když je hodně mladý, tak asi nejdřív potřebuje si užít tu energii, která je mu dána nebo která jakoby mu dodává sílu do všeho a postupně vlastně až časem, když si jako osahá tu svoji energii nebo tu svoji sílu a nějakým způsobem ji používá, tak je zase potom schopen třeba pod ní podstoupit a vidět, že má i některé vlastně negativní důsledky, které, když si potom člověk uvědomí, tak může vlastně být ještě mnohem větším požehnáním pro lidi okolo sebe i pro ten svět, ve kterým žijeme. Takže tolik Enneagram a mějte se krásně.